Tak dobrý den. Já předpokládám, že mě slyšíte. Poprosil bych o kontrolu, o zpětnou vazbu na zvuk. Slyším, vidím, výborně. Takže ještě jednou dobrý den, vážení přátelé, investoři, kamarádi. Já bych dneska chtěl bych podniknout takový exkurs do pomocí talk show, kterého jsme se zúčastnili v Praze, na Starém Městě, v krásném renesančním domě Opera, kde se uskutečnilo talk show za účelem obeznámit úzkou veřejnost, úmyslně říkám úzkou veřejnost, se situací, s ekologickou situací, hlavně v Evropě, ale i v Asii a v dalších částech světa. Takže my jsme se zúčastnili společně s Mírou Kuchválkem, Rudou Weiglem, Zdeňkem Hovorkou. Jak vidíte tady na obrázcích, tak řečníci, k řečníkům patřil pan Niedermayer, europoslanec, pan René Neděla, náměstek ministryně, pan Jurečka, Marian, poslanec a další významní představitelé politického života, politické garnitury a i soukromého sektoru v zemědělství a podobně. Takže pokud jste tady už všichni, já bych se do toho pustil. Já mám tu zkušenost, že většina lidí se hlásí až 10 minut po, tak nechci, aby o to nejdůležitější přišli, nechci říct nejdůležitější, ale ten úvod, který nás trošku nasměruje na tu problematiku a pokud někdo vstoupí do rozjetého vlaku, tak to je potom trošku problematický, ale pojďme se do toho pustit. Takže ten exkurs do ekologické situace naší planety díky talk show, které se jmenovalo Století páry, skončilo. Trvalo více jak 3 hodiny, řečníků bylo 9, některé z nich jsem představil. Týká se jejich příspěvky se týkalo, jak jsem říkal, týkaly ekologie a tomu, jak se Evropská unie snaží bránit přívalu hlavně oxidu uhličitého. Takže pojďme začít. Já samozřejmě tady nechci řečnit více jak 3 hodiny, tak jak se nám to stalo tam. Bylo to velmi zajímavé, velmi, velmi mnoho informací jsme se dozvěděli a já hlavně to chci zkrátit kvůli tomu, aby jsme se dostali k tomu hlavnímu, ke Skyway a k tomu, jakou to má vazbu na naši činnost ve Skyway. Takže my jsme se dozvěděli kromě jiného, že lidstvo od počátku průmyslové revoluce vypustilo do atmosféry přes 500 miliard tun emisí oxidu uhličitého, což je hlavní skleníkový plyn. Spalování fosilních paliv nevratně mění zemské klima. Podle Americké akademie věd směřuje ke klimatickým podmínkám, které naposledy panovaly před 56 miliony lety, kdy prošel svět etapou extrémního oteplení. Skleníkové plyny se ale dnes do atmosféry dostávají přibližně 10x rychleji. V důsledku změn klimatu roste množství, rozsah a intenzita extrémních jevů, což jsou sucha, požáry, vlny horka, povodní, přívalový dešťů a podobně. Kromě toho tají ledovce, sněhové příkrovy, mizí hmyz a některé přírodní druhy. Také Česko pociťuje důsledky sucha veder a prodělává rychlé přechody z teplých zim do léta a řada obcí nemá dostatek vody. Nejvíce emisí nyní jde na vrub Asii. Historicky však nesou největší odpovědnost Evropa a USA. V minulosti
vypuštěné emise oxidu uhličitého z atmosféry, tak samovolně nezmizí. Jejich rozklad potrvá stovky či spíše tisíce let. Ano, takže stovky tisíce let bude trvat, než se zbavíme následků toho, co jsme si způsobili, hlavně průmyslovou revolucí. V České republice. Česko patří se svými emisemi oxidu uhličitého k největším znečišťovatelům v Evropě. V přepočtu na jednoho obyvatele připadá na průměrného Čecha nebo Češku téměř 10 tun emisí oxidu uhličitého ročně. 10 tun emisí oxidu uhličitého ročně. Největší podíl na to má vytápění, spotřeba elektřiny, složení jídelníčku a doprava, což jsou základní zdroje emisí průměrného Čecha. No, já možná další čísla vynechám, možná zase nemáme tolik času. Budu pokračovat trošku na přeskáčku. Svět doplácí 5 bilionů dolarů za spalování uhlí, ropy, zemního plynu na dotacích, ale také externích sociálních a environmentálních nákladech. Evropská komise pak uvádí, že znečištěné ovzduší způsobuje v Evropě těžká onemocnění a téměř 500 000 předčasných úmrtí ročně. Češi z možných rizik nejvíce se obávají nedostatku pitné vody a mají strach, že změny klimatu budou mít vliv na úrodu a stěhování lidí po kontinentech. Bylo to hodně řečeno o stěhování lidí. Víme, že pokud se zvedne teplota v oblastech, kde dneska už ta teplota je neúnosná, tak ty lidi se pohnou, ty miliony lidí se pohnou směrem na sever a prostě máme je tady. To, co dnes zažíváme, to jsem doslova, jsme si vyslechli tam na místě, to, co dnes zažíváme, tak je jenom rozcvička. No, svět závažnost změny klimatu potvrdil v prosinci roku 2015 uzavřením průlomové pařížské dohody a téměř 200 států souhlasilo s tím, že se bude podílet na jejím naplňování. Ale obsahem je víceméně monitorování a reportování. Všechno ostatní závisí na tom, jak k tomu přistoupí hlavně soukromé organizace a podobně. Samozřejmě, že mantinely dostaneme všichni, ale tak jak přímo pan René Neděla se vyjádřil k situaci v České republice, tak prostě situace se v České republice samozřejmě má přednost před regionem, což je Evropská unie, takže mimo jiné mírně i před panem Niedermayerem, který samozřejmě velmi protestoval, tak v podstatě řekl, že bude hájit vždycky zájmy Čechů a ne Evropské unie. Takže víte, jak to myslím. Prostě nařízení Evropské unie, to je jedna věc a tak, jak se budou plnit, to je druhá věc. Další velmi závažná informace, kterou bych tady chtěl předeslat, že ten program potrvá až do roku 2050 a jestliže teď znovu zopakuju, jestliže na každého Čecha připadá ročně 10 tun emisí jenom CO2, tak při tomhle tempu prostě do toho roku 2050 si tady tak zamoříme planetu a prostor a hlavně zeminu, ornici, že nevím, jak to prostě ta naše půda, ta naše země, ta naše příroda zvládne. Ono tam bylo hlavně taky řečeno, že a trošku jsem to i před chvilkou nastínil, že ta rychlost toho ty kontaminace naší půdy a naší přírody, celé přírody, je tak extrémně rychlá dneska, že se to těžko dá monitorovat.
No, pojďme se ještě podívat na další fakta. Takže důležité je, že Evropská unie s tím chce něco dělat. Já si myslím, že to je velký přínos, že prostě je to velký signál. Je to velký signál hlavně pro Skyway, pro naši činnost. Za chvilku se k tomu dostanu. A jeden z bodů, které Evropa bude řešit, je rozvoj alternativních bezemisních dopravních prostředků propojených s integrovanou veřejnou dopravou a rozmach elektromobility. Vy víte, co to znamená elektromobilita? Víte, že elektromobilita nám toho tolik nevyřeší, možná nám vyřeší emise. Dobře, emise CO2, to znamená dekarbonizaci, tak jak to nazvali diskutéři, ale jak nám vyřeší předspané silnice anebo emise z opotřebovaných pneumatik, to tam samozřejmě řečeno nebylo, ale víte co, pokud Evropa nemá jinou alternativu zatím, protože jak víme, zatím na dopravu Skyway evropské špičky moc neslyší, nebo prostě oni nevědí. A my jsme se zapojili do diskuze a hlavně po ukončení jsme se dali do diskuze s řečníky a domluvili jsme si nějaký schůzky, takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Ale v každém případě je to začátek něčeho, co bude úspěšně pokračovat, tak jak se bude naše doprava etablovat na trhu, hlavně ve Spojených arabských emirátech, tak si myslím, že díky tomuhle programu Evropské unie má obrovskou zelenou. No, chtěl bych tady připomenout, že nejenom doprava, ale budovy, to znamená zásobení budov energií. Budovy spotřebují 40% celkové energie Evropské unie a polovina evropské spotřeby jde na vytápění a chlazení budov. Takže to je další bod, ke kterému se chci za chvilku vrátit, až se dostaneme ke Skyway. A co se týče ještě dalších informací, než opustíme ten exkurs do talk show, tak tady mám ještě zmínku o emisích, které vznikají díky výrobě plastů. Právě výroba plastů vyprodukuje roční 400 milionů tun oxidu uhličitého. Takže pokud budeme pokračovat, tak plastového odpadu je každý rok spotřebováno v Evropě 27 milionů tun. No a další informace, co se týče například zemědělství, to tam bylo veliký téma. Vlivem průmyslové zemědělství ztratilo 45% evropské půdy významné množství organické hmoty, včetně humusu. A jen z českých polí vodní eroze každý rok odnese asi 21 milionů tun zeminy. Zemědělská produkce je pak také největším zdrojem jiných skleníkových plynů než oxidu uhličitého, zejména metanu a oxidu dusného. A zbavit se těchto plynů je složitější, bude nutné ukládat pomocí přirozených technik či technologií na zachycování a ukládání uhlíku. Je to, znovu říkám, velký problém, velký téma, obrovský téma, který jsem moc rád, že se začalo diskutovat, že v podstatě není tabuizováno, alespoň ne uvnitř politických kruhů, možná navenek trochu ano, protože v běžném denním tisku nebo v médiích se tyhle čísla nedozvíme. Ono by to byla docela slušná rozbuška.
Ale důležité je, že, jak jsem říkal, že Evropská unie se k tomu staví tak, jak se staví. Já se ještě podívám. Ano. Co mi tady píšete? Co zakázat? Aha, no dobře. Tak to nebudu komentovat. Takže my jsme se zúčastnili, já jsem ještě zapomněl ukázat, tady vidím Rudu, moji maličkost a Míra Kuchválku se Zdenkem. Tady vidět nejsou na této fotce. Máme ještě samozřejmě další fotky, ale ty už se mi sem nevešly. Pojďme se podívat, co z toho. Já ještě k tomu možná přidám nějaké informace i z minula, nebo prostě i odinut než z talk show. Ještě jsem opomněl říct, že talk show pořádala kancelář Evropského parlamentu, takže ten zdroj je jednoznačný, zdroj informací. Ale my možná víme, a já to hodně o tom mluvím na našich přednáškách, na mých přednáškách, že za posledních 15 let my jsme spotřebovali tolik přírodních surovin, nebo víc přírodních surovin, než se spotřebovala za celou historii lidstva. Teďka mluvím třeba o dřevní hmotě. Víte, jak dneska, jak rychle ubývá dřevní hmota, hlavně na jihoamerickém kontinentu? Za každou vteřinu je to velikost fotbalového hřiště. Takže jde o to, víte co, nejenom to zastavit, ale my to musíme taky nahradit. Ale já si myslím, že velký problém bude tohleto zastavit. Nahradit to bude prostě další věc. Takže zkuste si představit, já už tady řeknu, už se tady přenesu malinko do Skyway, zkusme si představit ten obrovský biznis, jaká je doprava celosvětově, a pokud my naše doprava do 10 let bude mít 50% trhu, můžete si představit tu ušetřenou energii, to množství spálených fosilních paliv, který prostě nebude zamořovat planetu, který v podstatě, chci říct taky ještě tohle, pokud bude mít 50% Skyway, dopravního trhu, tak už to bude velmi krátká cesta k tomu, aby se nějakým způsobem pokračovalo, aby to nebylo 50, ale možná ve finále a velmi brzo. A myslím si, že my všichni se toho dožijeme, to bude 80% a zbyde pár elektrických aut, který budou jezdit na kratší vzdálenosti a který budou prostě užívat naše manželky třeba na nákupy a podobně. I když ty nákupy jsou samozřejmě nějaký vyřešený a hned se k tomu dostaneme. Tak jo, tak pojďme dál. Já si myslím, že tady jsme vyčerpali všechno, co jsem chtěl. Jenom bych chtěl říct, ještě připomenout, že to, co se dostane do půdy, tak prostě z té. Víte co, tyhle ty emise, když mluvíme o 10 tunách na hlavu, to znamená nejenom na Čecha nebo Češku, ale na každý miminko a tak dále, tak co se s tím stane, když to lítá ve vzduchu? Potom prší. Tak se samozřejmě dostane do půdy a o tom jsem taky trošku mluvil o tom, právě mi to teďka připomněl jeden z členů těch diskutérů, nebo těch lidí, kteří tam diskutovali. No, to soukromý zemědělec, který má obrovskou farmu. A on mluvil o tom, doslova o tom, že ta půda je dneska tak kontaminovaná, že prostě bez chemie pěstovat už nic nejde. Takže nejenom, že tam ta chemie je s vlivem spalování fosilních paliv, ale my tam musíme přidávat další chemii, která v podstatě tu situaci zhoršuje. A pokud teď už nebudu citovat jeho slova, ale pokud si představíme tu ornici,
kde se už víc jak 100 let zaorává to, co jsem teďka řekl, nejenom, nejenom ta chemie, která padá ze vzduchu formou deště, kterou splachuje déšť, ale ta chemie, kterou hnojíme a kterou bojujeme proti, myslím, pesticidy a podobně, kterou bojujeme proti škůdcům, tak my ji stále zaoráváme a co se děje? Co se děje? Co to je za hmotu? Zkuste si to představit. Co to je za hmotu, v které rostou potraviny, které my jíme? A na dně té zaorávky se tvoří taková pevná krusta, která je víceméně nepropustná, která nepropustí ani ze spoda, nic nahoru, nic zdravýho nahoru, to, co by ta země mohla vyzařovat nebo prostě zásobovat tu naši ornici, ale naopak ta krusta nepustí ani z dolu, to znamená to vlhko, ty deště. Jo, a to je právě ten moment, jak jsme o tom mluvili před chvilkou, že potom ty deště splachují, ty deště se nevsakují, ale splachují tu naši ornici a řeky, potoky řeky a veletoky to odnáší pryč. Takže těch hrozeb je prostě velmi mnoho a koukám na čas, máme 20, pojďme dál, já už vás přestanu strašit. Já jsem vás chtěl jenom trošku naladit na další část mého povídání a pojďme se podívat, jak vypadá svět Skyway. Vy tenhle obrázek znáte, nebo aspoň si myslím, že mnozí ho znáte, je to náš kalendář Skyway, který se jmenuje úžasně. Je to nadčasový materiál, není to jenom kalendář, je to svět Skyway, jak vidíte, kde se v podstatě řeší na čtyřech stránkách se řeší to, co jsem v předchozích 20 minutách vyjmenoval. Takže pokud budeme mluvit o humusu, ještě jednou se vrátím k tomu, proč používám kalendář. Víte co, ten materiál je, jak jsem říkal, úžasný, máme úžasný množství materiálu, ale já jsem se, pardon, do tohle materiálu doslova zamiloval. Já si myslím, že tenhle ten materiál by měl být v každé domácnosti, v každé kanceláři a prostě na všech veřejných místech. Já se budu snažit to nějakým způsobem podpořit. Máme ho samozřejmě k dispozici všichni lídři nebo většina lídrů. Ruda Weigle nebo u mě jako objednání. Vozíme ho na všechny do všech měst, kde prezentujeme. Zatím se daří ho distribuovat poměrně v desítkách. Větší množství samozřejmě na všech a dalších akcích, jako jsou konference a tak dále, team building, který nás čeká, tak všude je ten materiál k dispozici. A já vám teďka představím, co ten materiál obsahuje. Takže pojďme si povídat chvilku o humusu. Možná, že to je, nevím, trošku nepříjemný téma. Já doufám, že jste po večeři. Takže pro ozelenění oblastí postižených lidskou činností společnost Skyway vyvíjí technologii výroby humusu, plodné půdy černozemního typu bohaté na vhodné minerální látky. Humus je unikátní ekologicky čisté mikrobiologické hnojivo, které obsahuje optimální množství půdních mikroorganismů zajišťujících úrodnost půdy. Humus se tvoří. A teď se vrátím k té přírodě, k tomu, jak my té přírodě ubližujeme, k tomu, co jsem říkal v prvních 20 minutách. A tak si to zkuste konfrontovat s tím, co teďka řeknu. Humus se tvoří z pozůstatků flóry a fauny v důsledku vzájemného působení s různými složkami životního prostředí a může uplynout více než jedno století, než vznikne 1 cm humusu. Více než jedno století. Připomínám, těch 10 tun na hlavu jenom oxidu, to je jenom jeden plyn, který jeden ze skleníkových plynů, kterými my zamořujeme naši planetu. Výroba humusu
se skládá z několika fází, ve kterých se hnědé uhlí, rašelina, břidlice nebo sapropelové bahno zpracovávají a obohacují organickými přísadami a bakteriálním inokulem. Struktura a vlastnosti výchozí látky se mění působením červů a bakterií. Myslím si, že pan Junický díky svému vzdělání a díky své genialitě je prostě má nadčasové myšlenky a prostě řeší to, co celý svět, včetně představitelů Evropské unie, prostě řešit neumějí. Takže pomocí biohumusu je možné obnovit degradované pozemky a zahrnout je do zemědělského obhospodařování. Na nových úrodných pozemcích lidé mohou žít a zajistit si zdravé, ekologicky čisté potraviny. A jak můžeme bydlet? Díky našim ekodomům a našemu humusu. V dnešní době se při výstavbě budov dostává do popředí respekt okolnímu světu. Rozumné využití každého centimetru země, spolehlivost staveb, ekologičnost a energetická účinnost, pohodlí a bezpečnost pro život. Ekodům, to je nejnovější architektonická forma, je to soběstačný celek, maximálně autonomní a ekonomický systém s úplným cyklem zabezpečení všeho potřebného k životu. Takže ekodům se zabezpečuje teplem, elektřinou a teplou vodou pomocí obnovitelných zdrojů, energie slunce, země, větru. Komplexní přístup k návrhu budovy částečně využívá systémy obnovitelných zdrojů energie jako konstrukčních prvků. Ekodům je budován s využitím zelených technologií, a ekologicky šetrných materiálů, které nepůsobí škody okolnímu prostředí. Mimořádným krokem k obnovení přirozené přírodní rovnováhy je ozelenění střechy. Taková zelená zóna kompenzuje plochu ztracenou při výstavbě domu, vrací kvetoucí trávníky, umožňuje chránit mikroklima, prostor. Zvyšuje se provozní plocha budovy. Víte co, já tady chci připomenout, co my děláme. Tak my stavíme ty města, my asfaltujeme, betonujeme, zdíme a co se děje s tím třeba malým oběhem? Co se děje, jak se může vypařovat voda z asfaltu, z betonu, z obestavěného prostoru? Jak se může vypařovat, aby zase v zápětí měla spadnout a zavlažit naši půdu? A to je jenom jedna řekněme, pravda nebo jedna informace, ale kde je kyslík, kde je to, co my dýcháme, kde je výroba kyslíku. Víte, že Spojené státy americké a Čína jsou na tom velmi podobně. Na jeho území se spotřebovává víc kyslíku, než je to území schopno vyrobit. To znamená, ty zeleně je tam tak markantní nedostatek, že prostě žijí tyhle obrovské země, žijí na úkor nás ostatních. Nové zemědělské hospodaření založené na principech ekologicky čistého zemědělství poskytne příležitost k vytvoření městských klastrů nezávislých na zdrojích s optimálními životními podmínkami. Výroba humusu se skládá z několika fází, ve kterých se hnědé uhlí, rašelina, břidlice nebo sapropelové bahno zpracovávají a obohacují organickými přísadami a bakteriálním inokulem. Struktura vlastnosti výchozí látky se mění působením červů a bakterií. Já si myslím, že tohle to už jsem četl, se omlouvám, ale ještě tady se vrátím na tu pravou stranu. Větrné turbíny instalované po obvodu střechy umožňují provádět vytápění a elektrifikaci domu levným a rozumným způsobem. No, takže
Co tomu říkáte? Když obrátíme list našeho kalendáře, zůstanou toho názvu kalendáře, ale je to prostě materiál, který úžasně jednoduchým způsobem a hlavně uvěřitelným způsobem vysvětluje celou strategii Skyway, nebo všechny ty myšlenky pana Vinického, které jsou víceméně přelomové, které řeší všechno to, co jsem říkal v prvních 20 minutách. Další stránka představuje dopravní systémy. Tady bych se moc nezdržoval, toho času nemáme tolik, my tu dopravu většinou známe. Já se o ní ještě budu zmiňovat potom v další fázi. Takže doprava je samozřejmě energeticky soběstačná, to je velmi, velmi nutno říci. To znamená, že si sama sobě vyrábí energii a to, co jsem v těch prvních 20 minutách, o čem jsem mluvil, ty starosti prostě celého světa, Evropské unie a představitelů vládních kruhů všech zemí prostě řeší. Takže nejenom, že neočekáváme prohlubování zacpaných silnic, ale neočekáváme prohlubování situace, co týče spalování fosilních paliv a hlavně ta doprava bude tichá a slučitelná s přírodou a prostě nenaruší, nerozbourá ty přírodní vztahy, které jsou potřeba zachovat. Pojďme dál na další stranu našeho materiálu. A máme tady liniové město. Díky přenesení škodlivého průmyslu do blízkého vesmíru, o tom budu mluvit v souvislosti s poslední stranou našeho materiálu, bude možné na Zemi vytvořit v zásadě nové, pohodlnější podmínky pro život lidí v takzvaných liniových městech. Liniová města jsou řešením ekologických, sociálních a dopravních systémů lidstva. Liniové město Skyway je síť klastrů jako pěších zón, v nichž je povrch země určen pro chodce a plochy zeleně. A dopravní, energetické a informační komunikace jsou umístěné nad zemí na druhé úrovni. Na krátkých vzdálenostech se nákladní a osobní doprava provozuje pomocí Urban Skyway, městské dopravy, na větších vzdálenostech prostřednictvím vysokorychlostní dopravy a používá se Skyway použití Skyway jako veřejné dopravy je efektivnější, hospodárnější, pohodlnější a bezpečnější než u osobních automobilů, které jsou hlavním zdrojem hluku a znečištění a samozřejmě i nebezpečí nehodovosti a podobně. Tady máme uprostřed toho kalendáře máme informaci o tom, jakou vzdálenost lze překonat za 30 minut ve městě 19. století. To je 7 až 10 kilometrů. A pokud uvažujeme vzdálenost ve městě 20. století, jakou vzdálenost můžeme překonat za 30 minut, tak to je 15 až 20 kilometrů. No a když se podíváme na Skyway, tak v liniovém městě překonáme za 30 minut vzdálenost 180 až 200 km. Horizontální výtahy Skyway spojí sousední výškové budovy, osady a také obytné komerční, zábavní, průmyslové a multifunkční klastry. A vysokorychlostní dopravní tepny Skyway zajistí přepravu na jakékoliv místo na světě.
Při budování liniových měst není nutné kácet lesy, stavět silnice a železnice a podobným způsobem narušovat v oblasti zástavby biogeocenozu. Liniové města Skyway mohou být postavena v horách, pouštích a zamokřených oblastech, včetně území se složitým terénem, v tajze a v džungli a také na mořském šelfu. Takže to je naše budoucnost bydlení. Možná můžeme přejít na poslední snímek. Znova opakuju pro ty, co přišli trošku později, že jsem v prvních 20 minutách mluvil o ekologické situaci na planetě a o závěrech Evropské unie, které z toho plynou. A teďka mluvím o tom, jak pan Junický tuto situaci řeší. Samozřejmě je tady pan Junický a jsme tady také my a řada dalších investorů, kteří tomu pomáháme. Takže pojďme se podívat na svět Skyway v oblasti všeplanetární dopravní situace. Takže VDP je všeplanetární dopravní prostředek. Je to astroinženýrský dopravní systém s možností opakovaného použití pro bezraketové osvojování blízkého vesmíru. Pomocí VDP, to znamená všeplanetárního dopravního prostředku, mohou vznikat vědecké laboratoře, elektrárny, výrobní klastry a podobně. Orbitální výroba lidstvu otevře nové možnosti v metalurgii, sluneční energetice, dobývání nerostných surovin. Všeplanetární dopravní systém se při vyzvrnutí do výšky 300 km nad zemský povrch prodlouží o 4,7%, což je snadno uskutečnitelné například pomocí teleskopických spojů nebo pružných kompenzátorů, expanzních měchů a podobně. A díky tomu vytvoří něco jako prstenec kolem naší oběžné, kolem naší planety, řeknu. A dále se budou moct využívat technologické výhody, jako je stav bez tíže, hluboké vakuum, vysoké kryogenní teploty, nevyčerpatelné surovinové, prostorové a energetické zdroje. Budou se moct vyrábět produkty, jako například pěnová ocel a jiné lehké a odolné slitiny, ultračisté vysokopevnostní materiály, nanomateriály a biologické přípravky, mikročipy a polovodiče a samozřejmě stroje a mechanismy všeho druhu. No. Takže je tady spoustu dalších informací, ale velmi doporučuji si tenhle materiál minimálně přečíst, koupit a hlavně ten materiál prostě předat dál, nebo ty myšlenky z toho materiálu prostě předat dál, nechat si je pro sebe. Je to doslova o tom, že díky těmto myšlenkám my můžeme možná řeknu ještě včas planetu zachránit. No pokud se nám podaří rychle zavést principy, které pan Junický nastavil, tak teďka řeknu možná nepříjemnou větu, tak opravdu bude možné ještě včas tu planetu zachránit. Protože v opačném případě, já si myslím, po tom, co jsme si vyslechli, kolegové mi dají za pravdu a myslím si, že ty záznamy, které už dneska jsou, viděl jsem jeden záznam pana Niedermayera, ale myslím si, že bude zaznamenaný postupně, nebo že bude zveřejněný postupně celý záznam toho jednání,
tak pokud si ho poslechnete, tak mi dáte všichni za pravdu. Důležité je, že cesta z toho ven je a musím říct, že je to cesta jediná. Pokud ten pořad nebo to talk show budete poslouchat, tak mi dáte i v tomhle zapravdu. Prostě svět nezná. Evropská unie, představitelé Evropské unie, prostě neznají jiný řešení, než například elektroauta. Prostě neznáme jiný řešení a jenom zavedení elektrické dopravy, elektroaut, prostě se unese značný komplikace, značný potíže. V první řadě zvýšení produkce elektrické energie, kde převážná většina se vyrábí, nebo ne převážná většina, ale více jak 50%, například v České republice se vyrábí v tepelných elektrárnách. Není to opravdu, znova připomínám, jednoduchá záležitost. Pojďme se podívat dál. Takže víte co, máme tady nějakou situaci, kterou jsem nastavil v prvních 20 minutách, máme tady situaci, kterou máme tady řešení, které jsem nastavil, koukám, že to je dalších 20 minut. A pojďme se podívat, co to pro nás znamená, k čemu nás to zavazuje. Já jsem si nedávno, když jsem odjížděl z Brna, tak jsem prostě měl pár rozhovorů v Brně a uvědomil jsem si jednu věc. Já bych tady chtěl připomenout pana Winstona Churchilla, když, jak víte, Winston Churchill vyvedl Británii z ohrožených situací, z velmi ohrožených situace, v podstatě bezvýchodní situace, kdy v průběhu druhé světové války britská armáda se nacházela v obklíčení na pobřeží Francie a čerstvě zvolený Winston Churchill jako vůdce Británie se měl rozhodnout během v podstatě jedné noci, nebo jednoho dne a noci se měl rozhodnout, jestli bude kapitulovat, nebo jestli podepíše kapitulaci, nebo povede Británii dnes, jak víme, k vítězství, nebo prostě do boje. A také víme z dějepisu, že celá Británie byla jednoznačně smířená s porážkou a připravená na kapitulaci. Takže on v podstatě neměl podporu. Neměl podporu a připomínám, armáda, neměl armádu, prostě armáda byla v obklíčení na jiném kontinentu, prostě v Evropě. Takže to, co se dělo dál, to víme, on měl ten balkonový projev, kde vyzval Brity k tomu, aby se nevzdávali a že povede k vítězství, ale zároveň řekl jednu krásnou větu, řekl větu, já vám slibuju krev, pot a mozoly. A pak jsem se přenes na druhou stranu fronty, kde Hitler slíbil svýmu národu celý svět. Já vám slibuju celý svět. Pojďte se mnou. Vím, jak to všechno dopadlo. Připomenu, vrátím se k Winston Churchillovi, kdy na základě tohohle jednoho balkonového projevu on naklonil celou Británii na svoji stranu. V podstatě vyhrál válku. Začalo to tím, že tisíce Angličanů, tisíce obyvatel Británie mu darovalo své čluny, své rybářské a jiné čluny a díky tomu on, protože jiný prostředky neměl, on dostal obklíčenou armádu na takovýchto prostě člunech zpátky do Británie. No a ten další děj známe. Já jsem jenom chtěl, připomínám tyhle dva, nebo tenhle příběh připomínám, protože my tady máme pana Jileckého.
A pán Junický nám taky neslibuje nic. Neslibuje nám celý svět jako ten druhý jmenovaný. Pan Junický nám taky slibuje jenom, řekněme, práci. A díky té práci my můžeme zachránit planetu. Díky tomu, že se připojíme k úspěchu, který už zaznamenáváme. Zaznamenáváme obrovské úspěchy, zaznamenáváme úspěchy ve Spojených arabských emirátech a podobně. Nebudu připomínat, co to pana Junického stálo, co to znamenalo, ta cesta k dnešnímu úspěchu. Ale v každém případě dneska jsme v úspěchu a je tady pro nás výzva, aby jsme se připojili k tomu úspěchu. Aby jsme nezůstali jenom u toho, že jsme zainvestovali, když já tady musím říct, hluboce si vážím, a stejně jako pan Junický, si hluboce vážím všech, kteří zainvestovali, kteří překonali ten strach, kteří prostě nezůstali v té poloze divák, nebo na tom gauči, nebo u toho piva s kritikou vůči Skyway. Takže znovu opakuju, hluboce si vážím každého investora, ale pojďme oslovit investory, kteří povedou tu karavanu, kteří nejsou na chvostu ani uprostřed, kteří jsou na špici té karavany, a přestože psi štěkají, karavana jde dál, ale někdo ji musí vést, tak tady bych chtěl apelovat na všechny, kteří prostě na to mají, kteří chtějí, kteří se rozhodnou, anebo jsou už rozhodnutí. Pojďte s námi do toho a pojďte tu planetu zachránit. Protože, jak jsem říkal, doufám, že já předpokládám, jsem to dost ozřejmil v těch prvních 20 minutách. Prostě ta situace je téměř bezvýchodná. Pojďme se podívat dál, pojďme se podívat na náš úspěch. My máme hotový komplexní dopravní systém pro 21. století. Jak jsme už mluvili o tom, je to systém ekologicky kompatibilní s přírodou. Pojďme se podívat dál. Je to výňatek z prezentace, kterou jsem představil minule, jenom letem světem. V podstatě jsem jenom přečetl, ale bude představená poprvé, bude mít premiéru na našem T-buildingu, teďka ve čtvrtek a v pátek, kde si tu prezentaci rozebereme celou. Je to prezentace pro už stávající investory a právě je to prezentace proto, aby jsme aktivovali investory, kteří chtějí přispět k aktivitám pana Vinického a kteří chtějí pozvat a zvát další investory a pomoct a urychlit všechno, co je potřeba urychlit. Tady jsem vyjmenoval, ta prezentace se skládá z několika částí, to znamená představení Sky, představení dopravy, představení ekologického bydlení. Tady jsou shrnuté výhody. Já vím, že jich ještě řada dalších, ale vyjmenoval jsem tady 18 hlavních výhod. Koukám na čas nám běží, takže nebudu všechny vyjmenovat. O každé té výhodě se dá mluvit 5 minut. Takže myslím si, že to je stěžení, ty výhody, které máme, abychom prostě demonstrovali, co jenom ta dopravní část našich aktivit, co pro svět a planetu znamená. No a potom klient, kterého oslovujeme, vidíme, že má možnost volby, buď to pasivně investovat a zvolit některou investiční strategii, nebo investovat a budovat kariéru, anebo budovat kariéru a povinnou investici uhradit z bonusu. Je to taková volba, nebo postavíme našeho investora před volbu. Pojďme dál, pojďme se podívat, co je dál. No a potom samozřejmě je to o tom,
Víte co, tady znova chci říct, a já už to teďka říkám hodně na těch svých prezentacích, ale hodně taky narážím, pokud konáme dobro, tak vždycky přijde odměna. Já jsem skválně uváděl ten příklad Británie a Německa. Víte, že Německo zpočátku dobývalo svět, naopak znova připomínám, v Anglii prostě byl v podstatě národ představil, stál před velkým problémem, protože nechci používat nějaký výrazy, který bych to chtěl dramatizovat, ale pardon, ta odměna prostě přišla. A ta odměna prostě přišla na to správné místo, do té správné země. Je to tak? Co myslíte? Ono, když to zpočátku to tak nevypadá, tak ta odměna prostě přijde. Dřív nebo později. A pokud, takže znova, pokud konáme dobro, pokud tady v tomhle případě řeknu o Skyway 20 lidem a při 30% úspěšnosti a tak dále, to vysvětluju na jiných slidech, vysvětluju to, budu to vysvětlovat na našem teambuildingu ve čtvrtek a v pátek, tak vydělám 75 tisíc za měsíc. Mohu investovat 27 750, což jsou ty, a zakoupit si balíček start a balíček stabilní, což představuje v nominální hodnotě 1 000 000 korun, nebo více jak 1 000 000 korun. Takže znova, pokud konáme dobro a pokud konáme, tak ta odměna přijde. Já mám na obživu 52 tisíc, mám prostě na nájem a na chleba a každý měsíc mi tam přibude 1 milion korun v přepočtu na naši měnu, 1 milion korun na majetku, který držím ve Skyway, nebo v podílech, který držím ve Skyway. No a jakým způsobem můžu pokračovat, pokud se rozhodnu, že budu aktivní investor ve prospěch Skyway? Zúčastním se Akademie vzdělávání, což jsou konference, semináře, team buildingy, retorika, specializované školení, mezinárodní školení, mezinárodní konference. Vidíte, že víte co, už pan Werich ve své písničce a ve svém filmu zpíval krásnou písničku, ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady uděláme moc. Je to o tom, že každý z nás umí něco jiného. Jsou tady top experti, kteří nastartovali ten celý proces v naší republice. Já jsem jim moc zavázaný za ten jejich přínos. Jsou tady další lídři, kteří teďka pokračují, kteří organizují, včetně mě, systém vzdělávání a kteří pokračujeme v tom, aby jsme ty aktivity prostě podpořili, aby ty kolečka, jak vidíte, do sebe zapadaly, aby jsme tvořili týmy, aby jsme si vzájemně pomáhali, aby jsme se scházeli a aby jsme tvořili něco, co prostě planetě přinese prospěch, něco, co já to tady už řeknu, prostě co na planetě v tuhle chvíli nikdo nedělá zatím. Vrátím se k těm prvním svým 20 minutám. My jsme poslouchali celkem 9 politiků a významných osobností České republiky, ale musím říct, že to byly zdravý názory a že opravdu to jsou lidi, kteří vědí, o čem mluví a kteří prostě chtějí tady něco změnit, ale jsou to politici. Jsou to politici, kteří můžou nastavit pravidla. Ale my jsme ti, kteří opravdu tu práci děláme.
pro tu planetu, kteří opravdu můžeme přinést hmatatelné výsledky, kteří opravdu můžeme tu planetu změnit, nejenom nastavit pravidla. A to je naše úloha. No takže vás všechny zvu do našeho systému vzdělávání. Pojďte všichni se účastnit našeho systému. Pojďte všichni doplnit naše řady. Pojďte obohatit naše první kolektivy. Pojďte se učit, pojďte se sebevzdělávat, pojďte společně růst s námi. Pojďte se účastnit něčeho, co přinese naší planetě prosperitu. Tady jsem chtěl jenom připomenout letem světem, nebo jenom v rychlosti, naše veřejné prezentace. Takže jenom v rychlosti, Ruda má 4.3. v Kosmolese v Mladé Boleslavi prezentaci, nebo měl, pardon, to bylo včera, jsem se omlouvám. Rudo, gratuluju, pokud jsi tady. Vím, že s tím měl trošku potíž, aby tam měl účast, protože trošku změnil termín. Další prezentace je v Přerově 6.3., to je ve středu, pak máme v Brně, tam se zúčastním a bude prezentovat Ludmila Lída Chramosilová. Já už jsem, jak říkal, jenom zúčastním, nebo v podstatě ano, už to nechám tak, jak jsem to řekl. Hradec Králové 19.3. od 17 hodin, tam budu já. V Praze 20.3. od 18 hodin taky budu já. Mladé Boleslavi znova, Ruda 25.3. V Trutnově budu já 28.3. Já to vlastně říkám proto, co jsem nestihl říct, protože tady Ruda má změnu. Přerově ve středu nebude na místě, který si teďka v tuhle chvíli nepamatuju, v ten hotel, ale má tam nový místo, je to pivnice Mlín, adresa je za Mlínem 602/2 v Přerově ve městě. Takže a já vlastně tady musím oznámit taky změnu v Trutnově, kde máme vlastní prostory, nebo právě mu té prostory v Bolarské ulici 66, v druhém patře je to na Krakonošově náměstí, předtím jsme to měli v restauraci Jednička. Takže tolik k veřejným prezentacím. Mám tady krásný výrok pana Henryho Forda, kde on říká, myslím si, že to je člověk, kterýho bychom si mohli vážit všichni, nejenom já, který prostě pro planetu něco dokázal, když ten finál už není takový, jaký on si představoval. Ale je to člověk, který prostě dokázal veliké věci. Takže setkat se je začátek, zůstat spolu je vývoj a spolupracovat je úspěch. A to je, si myslím, velký motto a velká výzva pro nás, pro všechny. Takže znovu, připojme se k úspěchu. Já vás všechny, kteří chcete něco změnit, jak ve svém životě, tak tady na planetě, kteří chcete něco změnit, chcete předat planetu našim dětem, předat Zemi našim dětem trošku jinak, než bychom jim předali, když bychom nic nedělali. A nejen našim dětem, ale našim vnukům. Tak všechny vás očekávám na teambuildingu ve čtvrtek a pátek. Prosím, abyste se včas hlásili, aby jsme prostě měli zmapovanou návštěvnost a účast, protože hotel potřebuje ty čísla, chce ty čísla, my to musíme předem objednat, jsou tam nějaké stornopoplatky, pokud
těch pokojů objednáme víc, než jich obsadíme a tak dále. Je to dvoudenní team building, máme jich za sebou už řadu. Má to veliký úspěch. Ty lidi, kteří se tam zúčastnili poprvé, tak už nikdy nevynechali. Pokud jim do toho samozřejmě přišla nemoc, v jednom případě plánovaná, dlouhoplánovaná na dovolená. Takže naopak náš tým roste, takže znova chci vás pozvat všechny a moc se na vás těším. Dneska jsme dodrželi čas, takže děkuji všem, děkuji za váš čas, děkuji za to, že jste mě poslouchali, děkuji za to, že jste zainvestovali do Skyway, za to, že jste s námi se všemi na jedné lodi, za to, že můžeme si připět na úspěch. Čeká nás cesta do Emirátu, víte, že ta cesta byla posunuta z dubna na květen, tak abychom jsme opravdu se v tom, co tam bude postaveno, svezli a aby jsme to všechno viděli, aby jsme to mohli nafotit. Takže pojďme se potom podívat i na ten úspěch a zvu vás k tomu, aby jsme ho viděli všichni na vlastní oči. Ale to je krátká budoucnost. Ta bezprostřední budoucnost je čtvrtek, pátek v Hokoladech. Děkuju moc, přeju krásný večer a